Ahoj a vítam vás u ďalšieho pokračovania ze série Honzíkovi cesty, mapy Polipsy a ovce Koníkovice. Máme strední jaro, 9 hodín a cukecám, 8 hodín a 19 minút. Ráno, není rosa, máme zatažno, takže ja než začne pršet, pokud začne pršet, bych chtěl stihnout údržbu našich polí, což je pohnojit pole číslo 8. Ta nám chybí jedna fáze, je na výnos, takže to půjde práškovým hnojivem. Taky jsem se rozhodl jí postříkat herbicidem, aby ten výnos byl pokud možno co nejvyšší a vyplečkovat tyhle místa z plevelí. My to budeme plečkovat tou naší starou, já jsem sice mluvil, že bychom koupili novou plečku, ale zatím šetřím na ten masokombinát, vidíte, už mi chybí nějakých jenom 100 000, takže bych teďka ošetřil každou korunu, aby jsme koncem jara už koupili náš vytoužený masokombinát. Zajímavý, že třeba včelky u baráku jsem teďka doplňoval, už měli hotový med, tady ty stále fungují. Nevím, jestli tam je nějaký časový rozdíl mezi něma, protože jsem je plnil zároveň, ale s tím už teď nic dělat nebudu. Takže my to jdem, já se podívám zvenku, v téhle fázi by tam mělo jít najet. Takže jdeme na to hnojení. Nevím, možná říkám blbost, jestli se může dávat herbicid přímo na hnojení, jenomže tady je to nastavený v téhle mapě tak, že další fázi už bych do toho najet nemohl, musel bych si jedně vypnout destrukci jako plodin, což by taky šlo to postříkat v druhé fázi, ale já to udělám teďka po sobě s tím, že vy mi napište, jestli se to může dělat nebo ne. A já bych se pak podle toho zařídil případně dalším rokem nebo na jiných polím. A teďka to zatím uděláme za sebou, ať ty pole máme obstarané. Hnojivo by mělo vyjít, to problém není, ale ten výnos tady chci prostě co nejvyšší. Mně už samozřejmě tady opět nevzrostla místama plodina. Kukuřice ještě nezačala ani klíčit, protože jsem jí sel zbytečně brzo. Ona se měla set až další měsíc. Ale jelikož teplota už byla v pohodě, tak jsem to vlastně minulý měsíc osel, až teďka začne klíčit tenhle měsíc. No, takže tam by problém být neměl, mělo by to zrůst kompletně. Jediný co, tak jsem to, jak jsem to minule avizoval, zapomněl povápnit. Ale vápnit už budou chtět i jiná pole, tak se to možná sfoukne všecko najednou, veškerý pole. A tím pádem si pak už ušetřím vápnění v dalším rokách. Abych to měl nějakým způsobem sjednocený. I když tady je to poměrně jedno, si myslím možná. Tak, já si to tady ještě vezmu ten začátek, nebo vezmu to dvakrát dokola. To je pořádně pohnojeno. Struktura se mi tu ukazuje. Brigády jsem si díval. Žádná. Byla pouze jedna za 20 000 taky hnojení. Což by mi stejnak nestačilo. Takže já příští den prodám chleba zase a máslo. No a bude mě vyděláno. Ještě jsem se chtěl vrátit těm prasátkám. Bohužel už mi došlo krmění. Takže jsou pouze na bramborech, nebo vždycky, když tam poklízím u nich, tak něco málo z toho je. Nějaká pšenička vlastně jakoby je z toho pozbíraného plus nějaká směsná dávka pro prasátka, ale není to žádný zázrak, takže živoři mají zdraví někde na 35%, což není moc. Ale jelikož mám jenom na močku a močky mám teďka 60 000, tak si myslím, že to bohatě stačí prozatím. A jak říkám, než je krmit jenom tak, tak půjdou do toho masokombinátu. Ať z toho něco máme, přece jenom prasátko jsou tu na maso a na mrv. Jo, takže proto
proto ten masokombinát, aby se nám to už nějak vrátilo. Doteďka mi to dávalo jenom močku, což si myslím, že není žádná sláva. Jinak jsem rád, že se vám líbil minulý díl s těma válcema, že to neberete jakoby podvod, protože jiný bonus by z toho nebyl, než jedna fáze hnojení, takže je to tak, jak to je. Já je budu využívat i na louky, na pole, vždycky po zasetí, hned budeme mít pak vyšší výnosy, zase to bude o to veselější. I když z té pšenice letos mám takové obavy, že jak jsem plánoval, že naděláme i mouku, aby jsme mohli zase pít chleba, takže to zas až tak pravda nebude, protože bych neměl nakrmení. Ty slepice, říkám, ty zežerou denně 1500-1600 litrů, takže krát 12, tak to má 20 000, řekněme, odhadem. Jenom pro slepice potřebuju a stejné množství pro prasata, takže musím pošetřit nakrmení a udělat třeba jenom, řeknu, z 8-10 pytlů na ten chleba, jo. Na ten chleba spotřebuju na každý den vlastně dva pytle. Dva pytle potřebuju na to, abych mohl prodávat, takže bych potřeboval 24 pytlů na rok, což asi nedám, ale hold omezíme chleba třeba jenom na dvě bedinky denně a s tím, že budeme prodávat to maso. Já doufám, že to maso bude fungovat tak, jak si myslím, a že z toho opravdu nějaká korunka bude a my se přiblížíme už vlastně k tomu našemu vysněnému cíli, což je pivovar. Tak, aby jsme měli pohnojino, vidíte některé místa, kde to loni nevzešlo, tak už to nechtělo ani tu další fázi. Naštěstí letos to vypadá líp, tady vidím jenom jedno místo, takže je to veselější, mělo by těch plodin být o něco malinko víc. No a my to teda odložíme, vezmeme plečku, vyplečkujem ty místa na těch našich polích, kde je plevel. Já to pak ještě na večer udělám asi ještě jednou. Ono přes den tam zase něco vzroste, takže ať to máme pokud možno co nejvíc čistý, protože doteďka nevím, jestli ta plevel má vliv bonusově na celý pole, nebo vždycky jenom na tu část, kde ta plevel je. Takže, kdyby to bylo jenom na tu část, tak by to tolik nevadilo. Ta plevela tam nikdy tolik není zas. Tak, spustit. Odpojíme kardán, nebo hřidel a celkově na hnojení. Rozmetadlo na hnojivo. A zajedeme teda dovnitřku pro tu naši starodávnou malou plečku, kterou už tady máme několik let, ale svoje vždycky splní. Tak já to vezmu tadyhle a pak už tady jenom přepřihneme na ten postřik. Nějaký tam ještě mám z brigády. Samozřejmě pro mě by byla lepší ta plečkovačka, ale ona ten plevel nezlikviduje kompletně, takže by to ve finále nemusel být tak slavný, když to mám na prachy, tu jednu plodinu. A jak budou peníze navíc, tak hned koupím tu plečkovačku větší. A i jsou tu nějaký brigády na plevel, tím pádem bych zase mohl to likvidovat takto a nemusel bych kupovat herbici. Zase ušetřili peníze, něco vyděláno, jedno, dvě pole vám na to vydělají, si myslím. Bez problému. Tak, my se podíváme, kde ta plevel tady je. Přímo proti nám, u kraje a uprostřed. Tak já se to přiblížím. Přímo proti nám. A ta je tak malá, že ji ani nevidím. Je tu vůbec nějaká plevel? Jako ukazuje to plevel, ale opravdu tu nic nevidí. Tady vidím plevel. Tady je to jasný. Ale tady. Jo. Tohle malinký jedno místo. A právě nevím, jestli to má vliv jenom jak kdyby na ten prostor, který tam je. Nebo to má vliv na kompletně celý pole.
Tak. To vytrháme. Teďka se posuneme tady na to místo. Já si na to malinko rožnu. Hraj tu potom teda veselé. Jako by se nechumelilo. Tady by byla úplně, by stačila opravdu ta mutika, ale tu bohužel nemám. Podívejme se na to, to zmizlo, to zmizlo. Takže se můžu posunout na poslední úsek. A ten by měl být... Ten by měl být někde tady na vrchu. Zase ho nevidím. Tady, už ho vidím. Tak, to tady projedeme dvakrát tam a zpátky. Myslím, že by ta plavel se měla rozjezdit a i kolama, ale já mám úzká kola, takže to si myslím, že i tu ta plavel to přežije. Já už jsem si přehodil úzká kola ráno, jakmile jsem poklidil, aby jsme se nezdržovali. Tak, to tady vezmeme. Hle. Já si myslím, že tady by to mohlo být hotový. Přesuneme se na druhé pole. Ty brďo, ještě tam nějaká plevel je? Ale to prostě nejde vidět. Jako řekněte mi. Tady to nezrostlo. Možná jsou slepej, ale... Fakt tady už nic nevidím. Tadyk. Ježíš Maria. To je menší než menší. Jo, vypadá to, že jsme to už vzali komplet. Ono se to líp dělá na poli, pokud není ještě zrostlý. Ale bohužel... Bohužel, tady už to zrostlý bylo. Tak tady je takový větší flek. Naštěstí to jde i krásně vidět. Tak, tady to projedeme. Tak ten kraj. Jestli máte s tímhle zkušenosti, jak ta plevel má vliv v seasonu, tak mi to napište, já budu fakt jenom rád. Pak by člověk usoudil, jestli třeba tu plevel tam opravdu nechat, když je to v nějakém malém množství. Trápit se s tím. A tady ještě něco málo je, ale to už prostě neuvidím. To vezmeme takhle. Tady někde krajem. Vezmeme to tady na ten druhý flag rovnou. Navíc ta plečkovačka, jak je úzká, tak to fakt, jo, nevíte, jestli to vzalo nebo ne, proto jsem chtěl koupit tu větší. Ale to je 30 tisíc, nebo kolik jsme to říkali minulé. A to si myslím, že teď je ještě škoda dávat. Pak by byla jediná varianta prostě trošku tu hru odrbat, když to dělám nerád, ale prostě v té druhé fázi vypnout ničení plevele. Protože normálně by tam do toho mělo jít věc, ale tady to nevím, proč je to nastaveno, že nejde. Takže bychom vlastně s tím vydrbali tak, že bychom vypli jenom v druhé fázi ničení plevele, což by se dalo hnojit, odstraňovat plevel a podobné věci. A zároveň bych si neničil svoje pole. Takže to mi napište, jestli by to byl z vaší strany nějaký podvod, nebo jestli to mám udělat, pak tím pádem bych mohl dělat zvlášť herbicid, zvlášť hnojení, ale v tuhle chvíli to nechci riskovat. Protože ty fáze růstu, vidíte, jsou tu čtyři. Já jsem v prvním,
ale ve druhé fázi už mi to tam nepustí. Proto jsem nekupoval ani tu plečkovačku větší. Kdyby bylo na mě, tak to nechám další den. A zase bych to vzal plečkovačkou. Znova v té druhé fázi. Samozřejmě ve třetí a ve čtvrté už ne. To už by byla blbost, ale... Já to takhle zčeknu. Ale tady to vypadá jako v dobrý. Tady někde u kraje je. Nevím kde, tak to tady takhle projedu. A buď to vezmu nebo ne, no nevzal jsem, to je jedno. A teďka půjdeme udělat tady ty poslední dva fleky. Tady jde má být ta kukuřice, vidíte, ta ještě nezrostla. Takže tady to aspoň tu plevel uvidím. Jedna je v rohu a jedna je někde uprostřed. OK. Tady někde má být plevel, kterou nevidím. Zajímavý. Tak jak ji mám odstranit, když tu ani nevzrostla. No, dobrá. Ale tady ji vidět jde. Schválně, když ji teďka odstraním, jestli ten flak zmizne komplet, nebo jestli tam nějakým způsobem zůstane na té mapce zobrazen. Dáme si klasický náhledáček, pro vás to nezná. Neseká se mi hra, seká se foto. Navíc taky to couvání si myslím, že není zrovna dvakrát efektní. Takhle rajtovat po poli. Že by fakt bylo lepší ta větší plečkovačka. Já abych nekecal, tak ještě se můžeme jednou. Já tady vypadá, že to zmizlo komplet. Jo. Podívat, kolik ona stojí jednou. Na plevel, na plevel. Já jsem chtěl tuhle 80 koní. Jo, 10 metrů, tahle je 15. 10 metrová. BP 10. Jo, ale to je 71 tisíc. Kdybych ji vzal starou, tak je to 50 tisíc. Což je teď pro mě moc, když hord šetřím na to řeznictví. A já si myslím, že do druhého dne, kdybych teda vypl ten růst, tak bych to mohl koupit, když už budu mít vydělaný, a přejet to ještě jednou na hotovo. Já tady zkusím schválně najít, jestli tam ještě bude kousek trávy. Nevidím nic. Prostě ta plevel v tom nejde mi tam ani poznat, na to ještě ho vidět. Jo, vypadá to, že jsem to vzal. Takže tohle máme odstraněno. Na louce jsem říkal, že to dělat nebudu. Protože na trávě by efekt plevele vůbec neměl fungovat. Když beru v potaz, by to mělo spíš přidávat množství trávy, než ubírat. Takže tam na to kašlu. Ještě aby odstraňoval plevel na louce, je totální kravina. Víte. Takže to zaparkujeme zpátky. Já si vezmu tady postříkovač na herbicid. Beru taky ještě jednu věc v potaz. Tady každá hodina je jakoby... nebo když vezmu, máte tady 24 hodin. A měsíc má 30 dní. Takže taky nějaký 20 hodin je jakoby jeden den. Takže když vezmu, kdybych tady to posunul o 2 hodiny, tak by to bylo skoro 4 dny. Takže bych to jakoby v jedno dnu mohl postříkat herbicidem a bylo by vyřešeny. Jediná nevýhoda bude ta, že to neuvidím na tom poli. Jo, nepoznám vlastně, kde jsem jel, kde jsem nejel. Ale to si myslím, že už je to poslední. Pak, že kdybych vynechal nějaký mikromístečko, takže zrovna v tom by se ta plevel chytla, už je taky ta šance malá. A když tam hol zůstane něco opravdu malého, tak to se nedá nic dělat. Počkej, a hadice? Hadice tam nejsou? Asi ne, že?
Ne. Já s tím nějak vědu. Nevědu. Snad ano. Tady si musím otočit na statku. Mohl jsem projet průjezdem, ale tady se zbytečně lámal. Takhle je to pohodlnější. A jedeme zpátky na osmičku. Tady mám odstavenou dodávku, protože jsem si myslel opravdu, že ty včely budou aj tady hotový na vytočení medu. Na a ono hovno, slušně řečeno. Takže jsem to tady jenom odstavil s tím, že mi to jinde. S tím, že to pak udělám, až mi to dovolí. Počkat, já se ještě podívám. Tady je pak plavel tady uprostřed a tady u kraje. Jestli to vůbec bude brát, jo, to plavel v téhle fázi. Každopádně tady, když to postříkám, tak už to nezroste ta plavel. Už se nebude tlačit a mám vyzkoušený, že i kdybych to postříkal v pozasetí, tak to už hra bere, jakože to je postříkaný proti plaveli a ta plavel prostě nezroste. Zase je to také výdrep, ale dá se tím ušetřit třeba jeden den. Jo. Nebo bych mohl říct pozasetí to pohnojit. Jenomže pozasetí, když to pohnojím, tak neuvidím, kde jsem jezdil válcema, když to poválím, neuvidím, kde jedu hnojivem. Je to takový divoký. Tady někde na vrchu by měla být plavel. A ji samozřejmě nevidím. Já se budu trošičku držet těch kolejí. No tady tak to vidět nejde, ale jak jsem měl předtím, ta šířka je zhruba stejná. Tady uvidíme na té plaveli. Jo. Takže plavel to normálně zlikvidovalo, což je dobře. Takže toho se zbavíme. Já kdybych to dělal ten den později, tak právě ten postřik to vezme i v vyšším růstu. Plečka už ne. Plečkou to musíte dělat vesměs každý den. Tu plavel, abyste zabránili tomu dalšímu růstu. Postřikem to stačí jednou i ve vyšší fázi. A dá se to, jo. Tak tady jsou v pasti, tady už nevidím ani koleje. Nrožek dodělám potom. Tady si to nějak udělám takhle. Hele, ten strom měl kolizi. A já jsem myslel, že má. No a hold, teďka to tady budu muset vzat ještě jednou nějak. Odhadem. Tady vidím kolej. Takže pojedu v koleji. A budu doufat, že to bude dobře postříkáno. Uvidíme ve finále. Třeba o dva dny později, takže někdy na začátku léta. Jestli se nám to povedlo nebo ne. Hol, když tam nějaká malá plavel vyroste, nedá se nic dělat, to už si myslím, že i v reálu zemědělci až tak neřeší, když tam zůstane někde mikroplavel. A tady už teda nevidím vůbec tu stopu. Já tady. Je to taková divočina, ale nechci používat prostě GPSky, kde by mi to teďka ulehčilo život. Radši to budu dělat takhle, s tím, že buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jsme malý zemědělství, nebudeme používat GPSky, nemáme na to peníze. Tady vidím kolej. Tak se na ní napíchnu. Ono, když to hrajete bez seasonu, tak tam je jediná výhoda s tou plevelita,
že, že ona roste na celém poli. Takže vy, když půjdete takhle hnoj, tak uvidíte, kde ta plevel mizí a můžete se jí chytnout. Tady to prostě plevel roste náhodně, jak víte, a může vám vzrůst kdykoliv, kdekoliv. Není to tak, že proběhne první fáze, vy to proběhnete plečkou a už nevyroste. Ne. Tady může vyrůst, myslím, druhé i v třetí fázi růstu ta plevel, takže na to pak pomáhá jenom herbicid a nám právě došel, což je špatné. Což je špatné. Já si musím pamatovat tady to místo. Takže my zaletíme koupit do obchodu jeden herbicid. A ještě to doděláme. No to už mi ty koleje celkově zmiznou, takže tam už to budu muset dělat velmi, velmi odhadem. Já to vezmu. Tady by se mi úplně bodla cesta, tyjo, zadem, ale to už se nedá nic dělat. Kolem plotu, do obchodu. No já si myslím, že jedna večka by nám mohla stačit do herbicidu. Teď jen doufám, že se mi to finančně vrátí. Já pak samozřejmě mám ještě jednu možnost, kdyby náhodou ta plevel tam někde vzrostla. Tak v druhé fázi to ještě dorazit znova tím herbicidem, ale jak říkám, to už... Myslím si, že to bylo v minulé druhé fázi, když jsem to testoval, když jsem to pole kupoval a už tam nešlo najít ani s úzkýma kolama. Jo, to mi na tom právě naštvalo. Mohl jsem tam už tehda vypnout to kolizi, nebo to rušení plodin, ale to už se nedá nic dělat. Tak. Takže rychle. Koupíme tady jeden herbicid, postřík, nádrž na herbicid, koupit. 28 000 prdeli. To si pak říkám, jestli se to vyplatí. Protože ta bečka tam padne celá na to pole. A aby to ten výnos zaplatil, jo. To je druhá věc. Já bych to tady mohl říznout. Vy jste mi sice psali, tam udělám cestu, ale to se mi moc nechce. Ale ne, pojedem to zadem. Pojedem to zadem, ale za stolik času si neušetřím. Než tam prokličku mezi stromama, tak je to možná nějaká ani ne půl minutka. Takže bychom měli dneska kompletně hotovou, nebo ne, řekněme pro dnešek, pro tento měsíc, bychom měli hotovou údržbu polí. Já říkám, a to ještě možná k večeru jednou projedu plečkou, kdyby se objevily nějaké místa. Ať to mám v té první fázi komplet. A dle vašich rán bychom se dalším rokem přizpůsobili, že bychom to mohli vypínat, jak říkám, to ničení plodin. Takže jsem zpátky, vidíte, hromada nám roste. Další 15 nebo 20 tisíc už tam máme. A co se to, když se podíváme, máme 21 kraviček, měl jsem 22 ráno, ne? A je, to je jedno. 21, 22, kravičky opravdu přibývají. Už jsem i měl dost mléka na prodej a já teďka řeším kůrně, kde jsem skončil. Tady, takže rozložit. Já si to dám teda s dovolením kousek dál. Pojedem takhle, no. Když tu koleje nevidím. Takže to pojedem odhadem, vždycky si budu muset zapamatovat zhruba řádek, na který si musím napojit. A pojedu vlastně tady po nějaké zase té části. Dalo by se to jet podle úhlu, samozřejmě spočítat si úhel tam a zpátky, taky by to šlo, ale to se mi už fakt nechce. Já si tady uděláme náhledňáček, druhý.
Tak, trošičku se v tom teďka zamotávám, ale mělo by to být zhruba... Zhruba takto. Jako směr ten vím, že trefím. Jde o to, abych to trefil i malinko hranama. Schválně, jak to ubývá, ten herbicid. No, ubývá pěkně. Já jsem teda začínal s nějakýma 800, takže nějakých za třeba 20 tisíc zde padne toho herbicidu. Já jsem to jel, myslím, jenom jednou dokola, že s tím herbicidem. A ještě musíme udělat ten začátek, takže ještě tam a zpátky a mělo by to být tady hotovo. No a ještě ten začátek, ten rožek, což bude poslední část vlastně postřiku. Pak se zhruba podíváme, jak to dopadlo. Plně to oslňuje. Třeba takhle. A to by mělo být komplet. Takže ošetříme plodinku pěkně proti pleveli. Snad to přinese žené ovoce. Takže tady tu stranu máme. Nahulváta to vezmeme prostředkem. Tak, tady už to doděláme, bohužel se mi sekl zvuk, protože mi padly sluchátka, takže tady na konci už bude chybět zvuk, mám to tak debilní, že jakmile se vám vypnu sluchátka, vypne se i zvuk hry. Nevím, dělá to jen u farmingu, je tam něco buď špatně v té hře, nebo nevím, každopádně já to tady dodělám už bez zvuku, prdím na to, nebudu to zastavovat a znova zapínat, vypínat hru. Takže tady to je konec, já vám díky za sledování, hoďte nějaký typy rady, doufám, že se vám to líbilo. Já to vypnu, složím a jedu to zaparkovat. Takže jo, takže se mějte a u dalšího pokračování tady z Honzíkovec. Těším, ahoj.